západ a žhavý výstřely. Rozdíl mezi ženou a pastičkou na myši je naprosto minimální. Cože? No jasně, obě dvě jsou prakticky pořád nalíčené, ale pastička na rozdíl od ženy aspoň občas klapne. Žhavý výstřely na Hit Radio FM+. Hit Radio. Hrajeme hity. Hity. Hey, this is Shawn Mendes. I can write one song that's not a Hit Radio FM+. Hit Radio FM+. Hit Radio FM+. Máme srdce, které hraje. Hit Radio FM+.